Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Half-Life. No, takže v minulém díle jsme měli jakýsi první boss souboj, který jsme jakž tak dobře zvládli. No a teď, jak vidíte, jsem musel zastavit hru, protože mě tady neustále něco zabíjalo. No ale tak dobře, no, uvidíme se teda, co nás čeká teď. Kromě teda smrti. Sakra. Tady je malý potvor. Wow. A jo, no, to je dobře. Jaký si malý headcrabovec, tak neuvěřitelně otravný. Wow, wow, wow. A je! Je to všechno tak smrtící. Wow. Wow. Fuj. Nebo tady ta léčící voda. Fuj. No, takže jsem v jakési jeskyni a teď... To už čekají na mě, až se vrátím. Se nabíjejí. Tyjo. No a tohle je dobrá technika, tady se léčící vodu, že bez toho bych byl úplně v háji. A, tak se podíváme teda... Co je můj nejlepší postup? Já nevím přesně, co mám dělat. Chci se podívat teda, co je venku, jakoby. Co budu používat. Brokovnice ještě mám pořád docela dost, ale... Ale... Ale budu muset jakoby začít šetřit. Asi. Dobrý. Nic mě tady nechce zabít. Snad. Počkej, jsem se nevléčil? Nebo jsem se zabil nějak někde? No to je jedno teď, protože už jsem tak trošku dole. Nějaká zrnitá voda. No, no, každopádně je to tady lepší než venku. Tady to není až tak smrtící, asi. A boje. No tak. Nevím, jestli... Jsem nechtěl vyplýtvat... ...náboje? No. No to aj jsem... Čudy headcrab. Wow! Tak sere to tu. A jo, vlastně to jsou zvuky těch pitomých teleportů. Takže vždycky, když si to udělá, tak když to je... O, sakra. To není dobrý. To není dobrý. No to si děláte prdel, ne? Co mám dělat? Sakra práce, vole. Pryč. Hajzlo. Nechápu. Co děje tady? Trošku ne... Nechci matoucí. Podivní headcrabové přirostlí k zemi. No hoďte tady na mě toho, co nejvíc, pokud možno. To je to sem. Wow. Oh. Oh. Hm. Dobrý. To bylo užitečné. A teď teda, co jako... Do prdele. Ještě podívám, co je na druhé straně, než půjdu tady. Jestli tam teda něco je. No. Tady další Gordon. Protože ne, není potřeba. Protože jsem dost vylečený, no ale... Na těch Gordonech je zajímavý, že vlastně mají... ...helmu. Já, to je otázka, jestli Gordon vlastně má taky helmu na sobě teď. Nebo jestli má... Protože když jsem, myslím, bral ten oblek na začátku, tak ten oblek neměl by helmu. Takže, ale je zase to takový logický. To ani to nevypadá moc dobře. Wow. OK. Wow. Aha, no. Tak to je výtah nahoru, jak vidím. Tak moje příležitost nějak nevyšla. Co je to? Doufám, že to bude dolů ještě. Jo, dobrý. No, teď musím být rychlej a uvidíme, co teda je tam nahoře. No, to hajzlo. Co teď?
No to si dělá ty prdel, ne? Jako... Co? Ach. Možná, že... Já nevím, jestli mě zabil ten pád, nebo... Nebo mě zabili ty potvory? No oboje? Naraz? Sakra. Špatně. No ale vím, vidíte, jakoby... O co se snažím? Já se potřebuju dostat na tam ty... Létající blbosti. A... Dostat se tam k tomu pod... Wow! Tohle co to bylo? Ach jo. To zabilo. Nebo nějak se zastavilo celou tady tu blbost. Jsem dostal dostatečně vysoko. A teď! Jo, nebo no. Skoro. Děle. Wow, wow. To hajzlu s tebou. Oh. To jsem. Wow. Ne. Fuck. Prdele. Hej. Dobře no. To není moc dobrý, až tak. Ale, jak vidíte, tak... Jdu na to špatně. Správně. Tak asi můžu počkat, až to bude výš. A já se jako riskuju, že... To prdele, co se děje? To je tak nehorázný. To hajzlu. To se nedá prostě. To je ono, to je ono. To bude, teď to bude. Možná. Sekret... Ty já se uložil, že jo? Přemýšlím. Jak to udělat? Ať musím dávat pozor, aby mě nestrafil někde, nebo co? To prdele! Dobře, 56 a teď... Budu trošku kličkovat. Ty ono to jde. Jakž tak. A teď skočit! To je ono, to je ono. Jo, dobrý. Uj. Těma, tady fakt není místo, kde by se člověk mohl odpočinout. Uj. To je otřesný fakt tady. To je fakt jak noční můra tady na tom Xenu. Já chci zpátky normálně. Tam bojovat s headcrabama. Duplik Macy, to bylo mnohem jednodušší. Takový mnohem klidnější. Jo, to je vlastně Gordon zase. Nebo HEV suit. To je otázka tady, jestli Gordon má taky tu helmu. Nebo ne? Že vlastně jakoby on má ten... Jakoby tady ty údaje jako na tom... Jakoby před očima. Kolik má životů. Nábojů a tak. A vždycky, když vidíte takové ty... reklamní obrázky, tak tam je vždycky Gordon bez to, bez helmy, takže... Já nevím, jestli opravdu, jestli si už vždycky sundá. No je vlastně to jako má... A tom ti fanoušci se nad tím tak zabývají, jestli teda má tu helmu, nebo ne. Takže tady je dost možný, že ho potřebuje kvůli tomu, aby mohl dýchat teda. Se to mě nevidí, to je dobrý. Možná bych to měl využít. Možná bych já sebe nemusel upozorňovat. Možná ne. Tak dobře. Co možná potřebuji dostat tam, ne, ale... Aha. Skvělý. No uvidíme teda. On vlastně neví o mě, pokud se blížím pomalu. Jak si dobře pamatuju z minula. Asi. No, takže to je taková část stealth. No, to nepůjde. Co to prdele? Jo, jde to. Dobrý. To je jednodušší, než jsem myslel. Ještě nakonec budu... Ani nemusím nikoho zabíjet nakonec. Když to není úplně potřeba, tak já stejně musím šetřit s těma nábojama. Já fakt nesnáším tady dole. Tady ten autosprint, ale... Já myslím, že už to vydržím do konce hry. A sakra. A budu kvát. Může se urychlit aspoň. Asi ne.
Ach. No tak tohle je, jak říkám, ten Xen byl jako hodně velký obrat. Jako v herním designu a ve všem. Jakoby úplně nová hra, skoro. Jako jsou tam některé ty příšery a tak podobné, ale to prostředí je naprosto jiný. To je jako zajímavé ozvláštění teda. Člověk teda po těch 10 hodinách hraní nebo kolika. Takový vlastně má úplně něco nového před sebou. Protože jako Valve je dobrý na tady tomhle, na tady toho. Jakoby ví, co dělá asi, že dá hráči něco úplně nového, aby jako ho zaujalo. Vypadá, že jsem se proplížil tady má. Opravdu kolem nich. No to si děláš prdel. No to si jako ne. Naštvat? Počkat. No zabudím se tady. Wow. Prdele. Ohoho. Tak teď nevím teda, co se děje. To je. Prdele s tebou. Aha. Jo, tohle by se mohlo hodit. Teď teda vůbec jako nevím, co teď? Jakoby? Budu se... Takže ten můj stealth. Tam. To je jakoby nakonec na nic. Tak naštvář. Zkusím se tady proběhnout nějak. Jednoduše. Wow. Dobře, ten autosprint se teď hodí. Teď nevím. Ne. Ne, špatně. No už vím jakoby, co teď. Ne. Co teď? Přeuložit? Jakž tak dobrý? Nevím teda. Myslím, že jsem šel správně, ale musím dávat pozor. Prdele s tímhle, fakt celým. Dobrý. Ne, špatný. Dobrý, fuj. Já tady nejsem. Ty vole, to je tak neuvěřitelně komplikovaný. Dobře, takže... Blížit se, dobře. A ještě druhá možnost na ně hodit granát, ale... To není jakoby zaručená účinnost. Tohle je jedno z monster, po kterých se mi nestýskal. Takže co teď jako... Dobrý. Zase, že to funguje, když jsem teda se blížím. Dobrý, co se hodí? Jo, vypadá to, že je to správně. No je to sice jakoby... Zdá se to... Wow. Jak tam asi do té díry, ne? Tak nějak nemám možnost jinou. Se podívám, co je v té díře. Nic, sakra. Bo je tam něco? Není. Co chci mám dělat teda? Dobrá, že se mám dostat tam, ale jak? Bych měl skočit na tohle třeba. Ne, to je moc rychlý. Co to sakra byl? Tohle je. To není. A tam je nějaká nějaký průchod. Ech. Až tvár. Počkat, jako... Tam fakt skočit? To vypadá, že, jakoby, že možná nemám nic jinou možnost. Nebo tam ještě můžu jít. Dobře. Jo. Jo, to mohlo jít. No
No, jenže tady budu se skákat, no, uvidím. Dobrý. Tak ono. Jo, jo, to jsou nějaký schody. To je komplikovaný, aspoň. Dobrý, myslím, že on mě neví ještě. To se možná ani nedosáhnu. Moje co. No moc a docela zajímavý nápad, jakoby. Chcem dát trochu tady té stealth akce. Zase jednou. No, tam bych nemusel jít. Dobrá, něco krouží. To je dobrý, že mě nevidí teda. Huj. Já nevím, jestli reaguju na světlo baterky. Což až tak promakaný to není. A jenom jeden. Sakra. A dva jsou. A je. Prdele. Ta brokovnice fakt by mohla být rychlejší trošku. Jo, ale vypadá to, že jsem se teda někam dostal. Dobře. Tenhle mám další raketu. Nebo co to bylo? Ne, to byl vlastně to byl nějaký kufřík, s čím si. Myslím, že to jsou jenom rakety, ale asi ne. No. No, jak vypadá, že jsem se dostal k dalšímu portálu. To je pokrok. Huj. No, uvidím, co mě teda bude čekat tam. Ale to si teda nechám až na příští díl. Tohle díl byl teda, to byl jakoby hlavně stealth díl. Teda kromě toho začátku. Který se mi teda vůbec nelíbil. Huj, no, ale... Dobrý, ku podivu. Umírám mnohem méně, než jsem čekal. To je rozhodně užitečné. Dobře, takže... Doufám, že nedopadnu jak tady můj kolega. No a uvidíme, co v příštím díle teda nás čeká. Co nás čeká na druhé straně tohohle portálu. Takže zatím díky za sledování a uvidíme se příště. Takže zatím čau.